Městská galerie připravuje výstavu obrazů s vysokomíckou tématikou. Městská galerie za dobu své existence od roku 1957 vystřídala několik výstavních prostor. V roce 2013 se usídlila do nově zrekonstruované budovy Staré radnice. Zde vznikl nejenom moderní výstavní sál, ale vybudováno bylo také zázemí a depozitář. Městská galerie má obecně dva hlavní pilíře své činnosti. A to je ta výstavní, kterou vy jako návštěvníci vidíte, můžete sledovat, co se u nás děje, ale potom je další pilíř naší činnosti, který se odehrává za zavřenými dveřmi a to je činnost sbírkotvorná. Takže sbíráme umění a také se o něj staráme. Sbírka Vysokého míta má v současné době zhruba 2000 exponátů. Je rozdělená do pěti podkategorií, to je kresba, malba, grafika, plastika a druhotná podsbírka. A nejpočetnější z nich je kresba, která tvoří asi třetinu z našeho depozitu. Všechny exponáty jsou umístěny přímo v městské galerii a stará se o ně zprávce sbírek. Nejzajímavější je tady asi kolekce obrazů Antonína Hudečka. Máme vlastně tři jeho velmi rozměrná plátna a dvě z nich jsou z velmi ceněného období Mařákovského kdy obraz letní večer na aukci by se dneska možná prodal kolem 3 milionů. Důležitou součástí péče o obrazy, které jsou ve sbírkách, je jejich restaurování. Proto od roku 2018 dává město vysoké míto na tuto činnost ze svého rozpočtu každoročně 30 tisíc korun. Pomocí dotace přispívá také Pardubický kraj. Restaurátorská práce jenom v kostce, laicky řečeno, zbavit hrubých nečistot, ty obrazy paučiny, vlastně pak nastává čištění. Čištění v několika fázích, ale nejdřív si udělám ještě rozbor, co to vlastně vůbec je olej, plátno nebo jiné techniky. A to další čištění spočívá v tom, že vlastně pak se pouštím do čištění malby. Pro lajky, jako pro zajímavost, je zajímavá věc, že některé obrazy se zdají normální, když to řeknu, v uvozovkách a po vyčištění vlastně vždycky já říkám, ne abyste mi vraceli obrazy, protože ty barvy zkrátka se dostanou nahoru a obraz vypadá úplně jinak. Zajímavý je, že třeba z doby první republiky tyhle znečištění bylo třeba způsobeny, dost se kouřilo v rodinách, takže nikotin, to je i cítit vlastně, když jde, anebo se topilo pevnými palivy, takže dost hodně ty obrazy jsou znečištění zemi. Což tady třeba v tom depozitu a z těch darů, které tady vlastně pro Vysokomíckou galerii jsou, tak se to stává. O to více je potom vidět rozdíl mezi původním znečištěným a nově zrekonstruovaným obrazem. Vpravo je ta původní, ten původní stav, vlevo to je po vyčištění a tady vlevo dole úplně ještě po první laku, takzvaným retušovacím laku, aby se to vlastně ty barvy zvýraznily. Tady případ je ten, že když to vezmete do práce restaurátor a vyčistíte, tak se můžete dožít toho, že vlastně ten obraz je úplně jiný a například ještě zjistíte různé detaily, které jsou vlastně předtím byly vidět i na tom Prágerovi, který ho jsem přinesl, ale tady třeba jsme zjistili, že dokonce autor je jiný, než byl původně uveden. V letošním roce a i v roce loňském jsme začali restaurovat věci s vysokomíckou tematikou, protože na září letošního roku plánujeme výstavu s názvem Mít míto, která vlastně představí naše město na obrazech z depozitáře Městské galerie. Vystaveno zde bude více než 50 obrazů. Celý depozitář si můžete prohlédnout také z pohodlí domova. V loňském roce vznikl nový sbírkový katalog, který je veřejně přístupný přes internet.